Dobrovolní hasiči v místních částech Bílovce jsou připraveni. V pondělí 26. října 2009 využila starostka Bílovce Silva Kováčiková své pravomoci a prověřila akceschopnost jednotek sboru dobrovolných hasičů, zařazených do kategorie jednotka požární ochrany 5. Prověřeny byly jednotky v Bravinem, Lubojatech a ve Výškovicích. Jednotka ze Staré Vsi prověřena nebyla, neboť má v současné době své zásahové vozidlo mimo provoz. Novinkou při prověřování jednotek bylo využití nově užívaného systému AMDS, což je systém počítačem rozesílaných hlasových zpráv na mobilní telefony členů jednotek. První cesta starostky, kterou doprovázel místostarosta Miroslav Kratochvíl, vedoucí odboru vnitřních věcí Miroslav Kováčik a velitel sboru dobrovolných hasičů Bílovec Tomáš Fešar, vedla do Lubojat. V 16.19 bylo vyzváno sektorové operační středisko hasičů k vyhlášení poplachu místní jednotce. Hlasové zprávy byly členům rozeslány v 16.20 a o minutu později spustila poplach i siréna. Již v 16 hodin 22 minut se na hasičskou zbrojnici dostavil první člen jednotky. O minutu později už byli přítomní 4 hasiči, což je minimální počet pro zásah. V 16.27 jednotka vyjela se zásahovým vozidlem v počtu 10 hasičů. Časový limit 10 minut byl splněn a také postup jednotky byl shledán bez závad. Poté se prověřující přesunuli do Výškovic. Starostka poplach vyžádala v 16.43. V 16.44 se rozezvonily mobilní telefony hasičů a o další minutu později spustila i siréna. V 16.46 přiběhl na hasičskou zbrojnici první hasič a v 16.47 již byl minimální počet 4 hasičů na stanici. V 16.49 jednotka vyrazila ze zbrojnice v počtu 7 hasičů. Časový limit tedy jednotka taktéž splnila. Jedinou závadou na postupu hasičů bylo neohlášení výjezdu na sektorové operační středisko. Když se volalo z budky, tam vždycky někdo letěl. No? A teď na zemi nenapadne ty mobilem nikdo volat. Ty musíš podat zprávu o tom, že vyjíždíš, jo? Oni musí vědět, že to auto vyjelo, protože vám se může po cestě stát nehoda. A oni teď řeknou, aha, ti vyjeli, 20 minut jich není u toho požáru nebo u té události. Tak oni začnou dohledávat, kde jste se ztratili. Jo, je to taková i zpětná kontrola pro ně, že jste někde na cestě. A jinak dobrý, říkám, perfektní. Následoval přesun do Bravinného. Zde byl poplach vyžádán v 17.20. O minutu později byly odeslány hlasové zprávy na mobilní telefony a v 17.22 se rozezvučila siréna. Ani hasiči z Bravinného se nenechali zahambit a první hasič byl na zbrojnici v 17.23. Za další minutu už byli na zbrojnici hasiči 4, tedy minimálně požadovaný počet. Výjezd jednotka provedla v 17.27. Časový limit tedy členové jednotky splnili. Jednotce byly vytknuty 2 závady. První byla strojenost členů jednotky a stejně jako ve Výškovicích neohlášený výjezd na sektorové operační středisko. Závěrem lze konstatovat, že i tyto méně využívané jednotky v místních částech města Bílovce jsou připraveny k zásahům dle své předurčenosti, tedy hlavně na území své obce.